Tak jsem si vygooglil, že ho musím sestřelit. Musím prostě do něj střílet a ani jednou neminout. Což je nejlepší způsob, jak ho sundat. To teda nevím, tady jsem se ještě dočetl něco se zahazováním. To, protože já mám maximum, když takhle nabiju. Tak, když to tady zahodím a vemu si tohle. To nejsou náboje do něj, jsou ne, tak proč jich mám tak málo? Tak teď by tady snad měl zůstat. Kolik mám? Taky jenom 10, jo. A uvidíme, no, co to udělá. Ježišmarja. Kdyby mě aspoň tak rychle nezabíjel. 25 sekund. Musím se odsud sakra dostat. Možná bude bezpečněji na přídi. Tak sem se musím dostat jenom proto, aby mě to nezabilo. Musím sejmout, až mi dojdou náboje. Seberu si tam ten druhý raketomet. No, jak asi... Ani jedna, dobře. Tak, zatím to jde dobře. Nic jsem netrefil. Kdyby mi aspoň řekli, kolikrát se do ní mám trefit. Kde je? Zdržuje. Ježiš, já se odprásknu. Já jsem ho měl na mouše. Tak uni. Aha, ona už je tady voda. To je opravdu zábavný tohle, to opravdu jo. No ale tak hezky jsem to tady měl připravený, teď bych to dělal všechno znova. Kolik mám nábojů? 10. Nabiju. Ten jeden náboj mě určitě vytrhne. Zahodím to. Mám další. Nabiju. A jdu. Nebudu tady čekat, s tam doploužím. Možná bude bezpečněji na přídi. Tady u toho mi to šlo líp. Vystřelím na něj dvě rakety, přibližně vím, kde bude. Nezraní mě to tak. Ne, dobrý. Tak. Máme hosty. Identifikoval jsem signál, je to král. Počkej, dostanu ho. Zkusím takhle jednu. Takhle druhou. Jo, ta první ho trefila. Schovej se! Nezdržuje, vylez! Kde ten Pabl pije? Než nabiju. Ne, potřebuju noru. Sakra, jsem to nestihl. Jdi.
Nemohu. To nestíhám. Dovnitř. No, kde je ten raketomet? Tady není. Sejmout. Kdo seš ty, parchante? Střílej! Ale trefuj se! Poslední náboj. Nemůžu vystřelit, když jsem ve vodě. No. Pane bože, za co mě trestáš? Je to úplně na prd tady zahazovat nějaký raketomety. Takhle z dálky, než sem doletí, což se mi nepodaří. 14 raket. No jich takových 10krát se trefil. Čas se trefím tak 4krát, 5krát možná. Nic. Vůbec nepotřebuju se trefit. Tak jako trefit se třeba 5krát, to bych ještě bych to bral. Jedna, dva. A jsem mrtvej. To teda fakt nechápu, co na tomhle tom má být zábavnýho. Bych to nějak udělal jinak? Nějak, že bych to obešel? Že jak? Kdybych utekl někam. Co kdybych utekl tam na tu loď? To vykašlu. Jdu. Plav. Tamhle. Dezertuju a bude klid. Rychle. Dělej. Onem. Ještě mě to přizabije ten výbuch teď. On to říkal. Dělej! Tady nás nenajde. Tak. Ale nějak se tady potřebuji schovat. On vypadá to, že o nás ví. Ale tady mám aspoň nekonečný času, když se nepotopím. Tady můžu hrát na jistotu. Au. Já se prostě netrefím. 10 raket mám. No počkám, až mu dojde benzín.
Tady stejně odprásknu sám, a už to vidím. O, zásah. To jsi nečekal, co? Že budu tady. Hehe. No, to je nějaká blbá, ta palma. Hehe, druhý zásah. Stát mi život tohle. Palma se tady zaseknu a... No, vyčohni. Tudy ne. Vůbec neumíš. Nevíš, co máš dělat. Tak se mi to líbí. Tak. Třetí zásah, pokud dobře počítám. Tam nechoď. Sem pojď zase doleva, jako předtím. Tam se zastav. Ne, ježiš. Sem. Pojď sem. Tak. No pojď. Tak. Co tu děláš? Jsme si nedomluvili tohleto. Vystřelil, jenže potřebuji mít jistotu. Nevím, jestli jsem sem trefil palmu nebo jeho. Tak hezky mi to šlo. Vedle. Tu takhle blbnout a pak stejně chcípnu, protože mi dojdou náboje při nejlepším. Prej, opancéřovaný vrtulník. Co, to musí být opancéřovaný jak... Co? A kdyby se z něj aspoň začalo čoudit? Hele, ono se z něj čoudí. Nebo se mi to zdá? Takový žlutej, divný prach. Jo, čoudí se z něj. Já to dokázal! Co ještě odletí, ne? Co? No, prosím. Plavena Pagao. Na co čekáš? Vyřiď ho! Nejdřív jdu pro tebe, Jacku. Nech ho žralobu. Lituj, Jacku, já si to nevymyslel. Ale jestli chceme odtud, budeme potřebovat důležité informace z PDA mého kolegy doktora Andersena. Naštěstí vím, kde zemřel. Podívej, omlouvám se, jestli to pomůže. Navedu tě do oblasti, kde může být hlášeno jeho zmizení. A pomůžu ti to najít pomocí vyhledávacího systému. Pak budu potřebovat, abys to nahrál mým kolegu. Řeknu ti, kdy... No, řeknu ti, kdy, co? No hlavně, že je to už za mnou. Konečně. Ale nepřistoupil jsem na jejich hru, blbnout tam nějaký potápějící se lodi. Radši jsem si s kým vylez na břeh. A pořešil to ručně. Ne, zase mutanti. Tak co? Do chrámu musím jít. Tak jdu do chrámu, no. To je tudy. To je někam... Ale mutante. Tebe asi budu muset zabít. Tady chrochtáš. A jo, sejmul ho. Čtyři náboje je zbytečný tady skladovat. No. A jdem.
zabrat. Co to je? Nic. Kudy mám jít? Sem. Počkej, něco mám. Žoldáci u tebe objevili další trigeny a jdou po nich. Zadrž dech, používají nervový plyn. No, ještě tohle. Trigeny, jo. Mutanti. Zajímavý strom. Tady někoho sejmu. Pic. Ono mu to nestačilo. Tak. Ale ještě tady někdo byl. Ježíš, tady je. Je, bude výbuch. Ještě ne. Nejdřív musím tady toho vyřídit. No, to mám opravdu nejradši, když mi takhle zmizí v obrvu. Tak kde seš? Au. Tady nebudu. Sud jsem chtěl odpálit. Moje jediná zábava. Kde byl? Parchante, chcípni. No. Tady. Tak. Ještě někdo bude. A tady někdo řval. Kolik mám životnosti? Já jsem úplně mrtvej. Au. Do zad mi vlezli. Ne, tady si člověk nemůže hrát. Tady musí prostě dělat to, co mu řeknu. Ne, nebudu čekat. Všechny tady vykosím. Dobře. Hodíme si granátek. Už mě viděj? Neviděj. Teď oni vůbec nevěděj, kdo to hodil, odkaď to letí, že to vůbec letí, že to ještě nedopadlo. Měl nějakou normální zbraň, kterou se trefím. Tak já půjdu jinam. Dobře, mně to je jedno, já tam nemusím jít. Jsou všude. Proč jsou tamhle mrtví? Vylez. Stejně vím, že tam seš. Tohle? Hezky lítaj. No tak. Ty parchante. Sice tě nevidím, ale trošku to tam polechtám. Aha. Tak. Tady byl ještě jeden, někam utek. Doufám, že jsem mu dostal granátem. Nedostal. No nelíbí se mi to. Kde jsi? Ještě něco. To je zase ten piskoun. Co za nás? Člověk obdivuje mutanta.
chvilku klidu. Poslední kulka. No. A furt něco tady je. To oni nedají pokoj. Oni nedají pokoj. Jakou vestu by mi mohli dát. Furt po mně někdo šije. Nevím odkud. Není člověk. Tamhle cíl mojí cesty. To je mu takhle vokolo. Liána. Tak tady, když tady jdu opatrně, tak tady nikdo není, no. Běhat nemůžu. Sud jsem odpálil. Nebo neodpálil teďka. Dáme to za světlou hroudu, už to není vidět. Co se to tu děje? Ty v tý koši! Ne, to nechci. Teď kdyby mi to k něčemu bylo, tato zbraň, tak jsem dal takovýhle krám. No, rozstřílím ti držku. Sakra, těch tam je. O, chce granát. Vem si to! Je po tobě, debile! Co to je? Naštěstí to nestřílí, jenom to vysadí lidi asi. Co se tady stalo? To není dobrý. A už je to vysazuje. Tamhle. No. Začíná to být nějak těžší. Už od té doby, co jsem to spustil. To já teď zase povraždí všechny od začátku. Já nechci to hrát tak, že se proplížím. Já asi budu muset. Ne. Ostřelovačka. Jdeme dál. A prostě obejdu. Kam vede? Kam pak? Nikam, nikam. Do nikam. To říkám. Aby tady byla třeba nějaká zbraň s tlumičem na dálku. To ne. No co je? Ježišmarja, člověk si tady vykoukne na kopečku. A jak se můžou zbláznit. Jsem ho zabil. To vypadalo jako když střílím do zdi. Vylez, vidím tě. Něco. Už dáte pokoj konečně. Nedej pokoj, někdo se někde plíží. Já tě viděl. Vylez. Co ještě tam dám dárek? Klídeček. Počkej, něco mám. Žoldáci u tebe objevili další trigeny a jdou po nich. Zadrž dech, používají nervový plyn.
No, kde, kam jsem se to dostal předtím? Jo, k tomu cíli. Teď se tady někdo něco někde. Tamhle někdo běží, to na to kašlu. Teď mě neviděj. Tak co řvou? Jsem schovaný. Mám raketomet ještě? Jednu raketu. Nabiju. Případně použiju. Tak. Tak. Tři náboje. Ukazuje mi to, že nikdo po mně nejde. Teď už jo. Budeš se modlit, abys už zdechnul. Parchante. Žiles. Chcípnul, doufám. Si ne, tak ho tady rozsekám teď. Nemám náboje. Střílejte jenom, když mám nabito. Všechno vedle. Autíčko. To by se mi hodilo. Tak. Vykoseno. Pozbíráme. Nabijeme. Výbušnina. Ukládáme hru. Nádhera. A sednu. Co to je? Jaký nový vozítko? A jedu. To zase nedá jet. Za bordel. Tak. Tady pokosím. Nikde nikdo. Tady budou ty posily, ne? Někdo řve? Tak vyjeď tam, co je? To tady pokosím. Ani se ne. Pojďte ve střechu. Předali, kámo. Hej, kdo je tam? Volej mi prdel. Kdo? Mě to buchne, mě to buchne. Teď vylezte.